Ahoj, krásný den, vítejte u dnešního videa. Já jsem si říkala, že bychom si dneska mohli udělat takový ultimátní jarní look 2022. Protože většinou každý rok natáčím tohleto video, takový můj typický jarní make-up, ale s produkty, které v té době úplně nejvíc zbožňuju. A to jsou právě i ty, které tady dneska mám. A vzhledem k tomu, že nás čekají nějaký pochůzky odpoledne, tak si myslím, že se mi to bude hodit. Takže první věc, kterou já dělám vždycky, než se dávám make-up, tak nanáším olejček. Toto je od Tarte marakujový olej. A je to olejček, který je úplně fantastický, protože krásně hydratuje pleť, vyživuje. Samozřejmě, pokud máte mladší pleť, mastnou pleť nebo i normální pleť, není dobrý úplně bezprostředně předtím, než se nanášíte make-up, dávat si olej, jo? To je jasný. Ale já mám tak extrémně suchou pleť, že já prostě potřebuju si udělat nějakou bázi, nějaký podklad. A připadá mi lepší dát si takhle výživný olejíček, než třeba nějakou tu silikonovou bázi. Lehoulince to nechám vsáknout, úplně fakt takhle lehce. A teď jdu na make-up. Já jsem si letos na jaře a vlastně v poslední době od té doby, co tento make-up mám, oblíbila od Max Factor Miracle Pure Skin Improving Foundation. Tento make-up je fantastický. Koupila jsem si odstín 35 Pearl Beige. No a je to tedy odstín, který není v drogériích, takže musíte online, mají nanotínu a mají na lninu. Já se takhle vždycky udělám pár ťupek. Tento odstín je opravdu fantastický. Tento make-up, kromě toho, že má SPF 30, tak je zároveň velmi pečující, obsahuje kyselinu hyaluronovou, obsahuje vitamin C a skutečně, když ho používáte, tak tu pleť i vyživuje a dodá jí tedy nějaký právě dobrý látky a živiny. Fakt já jsem z něj úplně nadšená. Na to, aby na té pleti nebyl vůbec vidět, jenom takhle krásně sjednotil, prozářil, si myslím, že je úplně bombastický. Vidíte úplně lehoulinké sjednocení, ale protože zase období alergií, čumím do počítače, do telefonu, tak tady mám tmavý vnitřní koutky. Mám tady dva korektory, které jsou báječní a které teď nejvíc používám. Jednak je to The Multitasker od Rimmel. Tento korektor je fantastický. Můžete ho dát i na celý obličej nebo právě na kruhy pod očima. Má takový větší aplikátor, je opravdu krycí, ale nedělá žádný vrstvy, nevysušuje. Prostě výborný, výborný korektor z drogérky. No a pak tady mám ještě novinku a to je Boeing Brightening Concealer od Benefitu. A je to korektor, který je speciálně určený na kruhy pod očima. Tedy na to, aby to okolí pod očima právě krásně projasnil. Já mám odstín ličí. Píšou, že viditelně rozjasňuje, že redukuje tmavé kruhy pod očima a má teda hydratační formuly. Má i úžasný aplikátor a tento odstín ličí je velmi růžový a světlonký. Ještě ho ani nemám rozmazaný a už krásně rozjasní to okolí pod očima. Já ho zapracovávám houbičkou, ale pro vyšší krytí můžete i prstem. Víte co, já ještě vezmu trošku tohoto multitaskru a lehce takhle ťupnu na bradu, tady na čelo, trošičku na nos a tadyhle mám tak jako kolem nosu takový možná lehoulince, červenější místa, zapracuju. Jinak co se týká toho multitaskru, tak používám odstín 020 Fair anebo 010 Porcelain. Na celý obličej beru ten Fair a ten porcelán přímo pod oči. No tak teď se podívejte, prostě nádherný přirozený finish. Často nevypadá kejky, není to na té pleti vidět. Neleze to do pórů, do vrásek a navíc jsou to pečující produkty, takže já jsem fakt úplně nadšená. Teď jdeme na pudr. A abych vám řekla pravdu, já stejně nejvíc sahám po tomto pudru. Je to moje dlouholetá stálice Too Faced Born This Way Powder odstín Seashell. Takže vezmu si D56. D56 je právě výborná na vtlačení pudru do pleti, protože přesně vyvíjí takový odpor, jaký potřebujete, jo? Takhle, když děláte, tak přesně to je ten odpor, který potřebujete pro zapracování pudru. Já jsem tyhle štětce koncipovala tak, aby skutečně se s nima co nejlépe pracovalo, aby to bylo co nejjednodušší. Co se týká obočí, tak já toho příliš nedělám v poslední době. Spíš ty chloupky jenom tak jako vyčesávám a lehce dokresluju. Takže oblíbila jsem si Brow Pen od Anastasia
Beverly Hills. To pero vypadá takto, má to balení jako linky. Akorát samozřejmě není to tak pigmentovaný, takže vám to neudělá takový nějaký čáry v tom obočí. A tím perem takhle úplně jednoduše tady v té přední části doplním pár chloupků. Takže máme vykresleno a teď jdu na produkt, který jsem si naposledy koupila v Sephoře a úplně ho miluju od prvního použití. Je to Anastasia Beverly Hills Brow Freeze a je to tady úplně průhledný vosk na obočí. Úplně jednoduše se s ním pracuje, vezmete starý kartáček z řasenky nebo kartáček na obočí, nebo oni k tomu mají i speciální kartáček. Naberete si trošičku toho gelu takhle na tu špičku, on je takový hutnější, takže já nabírám jenom málo a vyčešete obočí. Samozřejmě teď se nosí takovýto obočí úplně jako připlácnutý, tak to zase já nedělám, protože si myslím, že na to už ani tak jako nemám věk a obličej, ani se mi to tak na mě nelíbí. Ale vyčešu ho docela takhle nahoru, protože já mám poměrně vysoký čelo. A tím, že to obočí nemám moc jako široký a extrémně hustý, tak právě to vyčesání těch chloupků tomu pomůže. Jdeme na bronzer, se budete smát. Fenty Beauty, Indasan, Sunstalker. Podívejte se, jak vypadá. No vypadá strašně, jo. To se nebudeme teda namlouvat, že ne, ale prostě tohle je bronzer, který já miluju. Takže zase beru D56 a nanáším kolem čela. Je to z toho důvodu, že jednak, když se opalujete, tak sem nejvíc tedy na ten vršek čela dopadá slunce, takže tam se nejvíc opálíte. A zase já mám vyšší čelo, takže tímto trikem ho zkrátím. A potom takto zahřeju ty lícní kosti a pod lícníma kostma. A potom trošičku toho bronzeru dám takto na spodek té čelisti, protože ono to udělá víc jakoby vydefinovaný obličej vůči tomu krku. Vidíte to? Nesmíte to ale teda přehnat. Třeba i kdo má druhou bradu, tak je to docela dobrý trik si dát tmavší stín sem. To já ještě dělám občas, teda ne pokaždý, tak si vezmu tento kartáček, to je Revolution nějaký starý. A lehoulince takhle si udělám dvě normálně svislý čáry na nose, úplně takhle, protože já mám nos rovnej, nemám ho nějaký přehnaně velký, ale mám ho trošku širší v té špičce, což teda na kameře vypadá širší ještě než v reálu, protože samozřejmě nejblíž k té kameře, stejně jako celá hlava, takže ta hlava a ten nos, to všechno jakoby vystupuje do popřední. No a tak toho lehoulince vykonturu. Jdu na tvářenku, tu jsem vám taky ukazovala na Instagramu. Já jsem si koupila tuhletu tvářenku od značky Dior Backstage, je to Rosy Glow 001 Pink a je to naprosto nádherná růžová tvářenka, která takto vypadá zářivě, ale ona je taková poměrně šír tou formulí, to znamená, že není příliš extrémně pigmentovaná, to je přesně to, co mě u tvářenek vyhovuje. Takže D54, opět fantastický štětec, lehce naberu, tvářenka vůbec nepráší. A přímo na ta jablíčka nanesu. A já to dělám tím způsobem, že ty kratší štětinky se opírají dole, v dolní části obliče, a ty další se opírají tady v té vrchní části obliče. Takhle to vklepávám do té pleti, tu tvářenku. Stejně tak, pokud nechcete, aby ta tvářenka tahala obličej dolů, nanášejte sem na to jablíčko do té vrchní úplně části, jo, ne sem takhle dolů, ale spíš jako tahejte takhle, jak jsem to ukazovala, jo, takhle jako nahoru. No a teď jdeme právě na ten rozjasňováč. Já na den strašně ráda používám Dandelion Twinkle, to je rozjasňováč, který má takovou šampaň barvu, není příliš lesklý, je spíš tak jako vyloženě jemný. D59 štětec na rozjasňováč. Pěkně ho tam takhle vymáchám z obou stran a nanesu na vršek lícních kostí. Podívejte se, jaký to je jenom jemňonký. Opravdu krásný, lehoučký, decentní lesk. Tak to máme pleťovku a podle mě ta pleťovka vypadá bombasticky. Jako to je přesně to, co mám ráda. Oči. Tady teda nedělám nic velkýho. Mám tady dvě paletky, které letošní jaro nejvíc používám a je to Ultimate Queen od NYXu a Sunset Stripped Born This Way od Too Faced. Tahle ta paletka, tu jste viděli už v tutoriálu, v topkách, tak já asi myslím si, že ji teda nebudu dneska používat, ale je výborná. Ta skladba odstínu je překrásná
A já tyto paletky miluju. Obě dvě ty verze, i tu starší, i tu novější teďko. No a Ultimate Queen, s tou jste už taky viděli líčení na Instagramu, ale ještě jste ji neviděli, myslím si, v akci na YouTube. Takže já vám ji tady teďko ukážu zblízka, jak vypadá. Má nádherný odstíny, které jsou tedy new, jsou tam teplejší, studenější, narůžovělý, cihlový, zlatá, černá, prostě krása. Tohle to je sen, tato paletka. Já na den většinou začínám něčím takovýmhle. To je krémový stín, který vlastně nedodá ani příliš barvy, spíš udělá takový základ na víčku. Haulím se ten přechod a pod obočím rozmažu, nic prostě extrémního, nic velkého, jenom abych si udělala základ. Potom pokračuju tímto stínem. To je zase taková tělovka, takže pořád na blendák D82. Zas takhle nanesu lehce do toho přechodu víčka. Samozřejmě trik je v tom pořádně rozmazávat a vrstvit barvy, které jsou v sobě příbuzné. Potom ten přechod a celý to líčení vypadá nejvíc kompaktně a krásně. Takže takto to máme zatím, jo, vidíte, úplně lehoulince. Dále jdu do vnějšího koutku na něco tmavšího a já zkusím tento stín. Je to taková celkem jako neutrální hnědá. A ten ťupnu jenom takhle. A teď přichází čas na to pořádně ten stín rozmazat, ale opravdu hodně. Jo, vůbec se toho nebojte, klidně se takhle můžete to víčko chytit. A tímto způsobem vně a dovnitř rozmažete tu vnější část toho oka. Ven, ale i do kulata, protože když to taháte ven, tak ty oči vypadají potom takový prodlouženější a hezčí. Takže tak to máme základ. Klidně můžeme sáhnout ještě do tohoto odstínu nebo tohoto, plně do toho vnějšího koutku, jenom tak jako ťupnout, abychom to lehoulince stmavili, ale skutečně jenom lehce. Já teďko sáhnu po D74, to ještě test na třpitivé stíny, je úplně fantastický. A já si vezmu tento stín, který je tak jako do růžova lehce, a nanesu ho na prostředek pohyblivého očního víčka. No a teďko si vezmu tento stín, to je taková krémovka, béžovka, zase moc hezky pigmentovaný. Ten já nanesu úplně takhle do té přední části pohyblivého víčka a rozmažu směrem na víčko. Právě ta D74 je úplně fantastická na tohle běžné líčení, na třpitivé stíny, protože ona je skosená i z této strany, i z této, takže to úplně skvěle nabírá stíny. Opravdu tento tvar štětce není úplně obvyklý, protože většina těch štětců, která je i od jiných značek, které mám třeba z Douglasu, je jenom takhle zaoblená, jo? Ale tento je sestřižený ze všech stran. Zase sáhnu do tohoto hnědého odstínu, klidně na blendák a jdu na víčko spodní a já takhle od vnějšího koutku tím blendákem jedu. Netahám to příliš dolů, jo, ne příliš dolů, ale zase chci, aby se mi to oko trošku tím zvětšilo. Tyto dva stíny zase takhle smíchám a tímto způsobem jenom zhruba do té vnější třetiny spodního víčka já nanesu ten tmavší stín. Teď vidíte, jaký mi to udělalo nádherný efekt. Já se do toho stínu znova ještě ťupnu. Trošku si natáhnu víčko a právě tím tuškovým štětcem v ty vnější třetině toho horního víčka to takto propojím. De facto tam udělám takovou rozmazanou, rozblenděnou linku jenom stínama. Když mám naneseno, tak opět si vezmu blendák a ještě to takhle všechno hezky propojím. Vidíte, že tím právě mi tady zmizne taková ta ostřejší linie a ještě si beru znova houbičku a tímto způsobem vlastně upravím ty stíny, že je nechám jenom v té linii, která mi vede takhle. Nesmí už být potom tady, jo? Protože to tahá to oko zase dolů. Teď jdeme na linky. Já mám takový dva druhy líčení, kdy buď to si dělám tekutou linku černou a nalepím si řasy, a nebo si udělám jenom takovou rozmazanou linku.
a řasy třeba nelepím. Tento Epic Smoke Liner od NYXu a úplně nejčastěji odstínek, který se jmenuje Mocha Match. Je to teda tmavě hnědá linka, taková studenější. Z jedné strany je tuhá a z druhé strany je takhle kartáček. Ten kartáček já nepoužívám až tolik, ale tu linku používám opravdu hodně, protože ona je krásně krémová a opravdu na to denní nošení, podívejte se, ta pigmentace je skvělá. Já jsem vám o těchto linkách už říkala určitě a opravdu teda musím říct, že jsou úplně bezvadný. Vidíte to? A já klidně ještě takhle do té spodní části, zhruba do té třetiny, taky tuto linku takhle nanesu. Vlastně to oko tou linkou orámuju, ale jenom v té vnější části. Teď si klidně vezmu ten kartáček, anebo tuškový štětec, to už je na vás, a lehce to rozmažu. Když to mám rozmazaný, tak udělám klidně ještě takhle jednu vrstvu. Vždycky takhle se to víčko držím a vlastně protahuju to do takového Včka v tom mějším koutku. Vnitřní linka, mám tady tuhle tušku od Sephory, je to ta Care. Ona je tak jako jemněji pigmentovaná, ale právě na ten běžný den to úplně stačí. Nejnovější řasenka Rimmel Wonder Extensions a ta je vážně báječná. Právě ta hnědočerná verze je úplně fantastická. Já to dělám tak, že chvilečku nechám tu řasenku otevřenou, protože ona je opravdu hodně mokrá. Pak se kouknu takhle dolů a nanesu na řasy. Ale ona teda dělá fakt bezvadný efekt. Koukejte, myslím si, že to vypadá krásně. Zase naberu, nechám lehce zavadnout. Většinou toto se s řasenkami nedělá, jo, protože by vám hodně vyschla. Ale tato řasenka má jinou konzistenci. A ona právě se musí nechat lehou lince zavadnout. Hlavně ani s touto řasenkou nedělejte takovej ten cik-cak pohyb. Protože byste si ty řasy slepili a nanesli byste jí strašně moc. Této řasenky dávejte maximálně dvě vrstvy, protože ona opravdu je hodně objemová a mohla by vám slepit. Takže takto mám hotový řasy a já jdu na spodní a tam si ale beru jinou řasenku. Většinou teďko používám od Revolution Lift and Define 5D Lash. A to je řasenka, která už je trošičku jakoby suší a má detailnější kartáček. Přece jenom takový objem na těch spodních řasách nechci. Jednak oni mi rostou tak blbě, že bych se je poslepovala. A pak na ty spodní řasy potřebuju něco detailnějšího. Takže takto máme hotový oči. Vidíte, že to je jednoduchý líčení, ale efektní. A já jdu na rty. A tady si vemu od Gabriele Salvete Lip Liner Pencil 01. Tohleto je tak nádherná barva, jestli na tuto tušku od Gabriela Salvete narazíte, určitě si ji vemte, protože fakt to je nejkrásnější nude růžová. No, ta barva je prostě boží, fakt já ji miluju. A teď ale, co já nosím, já jsem se to tady někde hodila. Většinou k tomuto make-upu, kdy ty oči jsou tak jako do hnědobronzova, já nosím rtěnku MAC a toto je odstín Cream Cup. Vypadá takto. Já mám hotovo, takhle vypadá můj běžný, všední, jarní look 2022. Jo, takhle nějak prostě chodím, moc se mi to líbí. Jediný, co ještě samozřejmě můžeme, ale to není vůbec nutný, nalepit nějaký řasy třeba takhle jenom do toho vnějšího koutku. Já si myslím, že to je opravdu velmi lichotivý make-up a taky bych řekla, že bude slušet opravdu všem. Hlavně co jsem ráda, že jsem vám ukázala produkty, které teďko právě zbožňuji a se kterými se nejčastěji líčím. Co bych vypíchla, co bych řekla, abyste si určitě pořídili, na co byste se měli podívat. Max Factor, Pure Miracle, pecka, fakt ten make-up miluju. Potom tento korektor, The Multitasker od Rimmel, fantastický, mají 5 odstínů. Korektor Boeing Brighton Concealer od Benefitu, pokud máte trošku vyšší budget, výborný, neslejvá se pod očima, opravdu krásně drží, prostě fantastický, rozjasní, nemám co dodat.
Tohleto na obočí Anastasia Beverly Hills Brow Freeze, prostě to je něco neskutečného. Úplně tento produkt miluju od prvního vyzkoušení. Co rozhodně, tvářenka Dior, tohle je prostě skvost, jak na té pleti tato tvářenka vypadá. Ještě mají oranžový odstín, který je vhodný podle mě pro teplejší typy, ale já jsem samozřejmě sáhla po té růžové. No a co se týká očí, jednoznačně Epic Smoke, tyhle ty tušky mají tak nádherný barvy, krásně se rozmazávají, jsou pigmentovaný. Jasenka Wonder Extensions od Rimmel, já ji taky zbožňuju, prostě dlouhodobě už od loňského podzimu. Není to řasenka pro každýho, ta práce s ní je specifická, taky jsme si říkali už na Instagramu, ale prostě fakt je skvělá. Hlavně teda ten odstín Brown Black, ten je boží. Tak jo, já doufám, že se vám můj dnešní look líbí, já se v tom cítím strašně dobře, opravdu jako tohle je líčení, ve kterém se cítím úplně nejlíp, myslím si, že mi to lichotí, že to tak jako i trošku omladí. Dejte mi dole vědět, jestli některý z těchto produktů používáte, jestli jste je už vyzkoušeli, co si o nich myslíte, a jak se líčíte letošní rok, co používáte nejvíc. Samozřejmě, budu se moc na všechny komentáře těšit, taky na všechny lajky, pokud teda se rozhodnete ho na tomto videu zanechat, a můžete můj kanál i odebírat, a to kliknutím na červený tlačítko odebírej nebo subscribe, právě proto, aby vám žádný další video neuniklo. Já vám přeju krásné jarní dny a samozřejmě, jako vždycky, se na vás budu těšit příště, mějte se krásně, ahoj!